To my. Thomas Angelo. Detektiv Norman. Jste sám? Sem by žádnej oficír nepáchnul. Maximálně někdo z hygieny. Co si dáte? Jenom kafe, díky. Dáte si? Ne, díky. Jak je libo. Tak. Do telefonu jste říkal, že pro mě máte nabídku. To mám. Jestli mě chcete uplatit kvůli svým kšeftům, vybral jste si špatného poldu. Žádný společníky nehledám. Fajn. Stejně jsem Švorc. Nemám ani na to kafe. Mám ale co nabídnout. Tak jsem s tím. Jak dlouho jste ve městě? 3 roky. Otrkal jsem se v Empire Bay. A to vám rovnou na přivítanou přihodili Morella? Píše se to v novinách, ne? O co vám jde? To je smůla. Všechny stopy už nejspíš pěkně vychladly. Máte snad něco, čím je přihřát? Jo, něco bych měl. A co chcete po mně? Chcete prachy? Nebo snad beztrestnost? Nic takového. Potřebuju ochránit pár lidí. Rodina je jako Achillova pata, co? Tak kdo to má být? Nemocná matka, nebo snad žena a houf děti? Žena a dcera. A nemáte se na koho obrátit, co? Jinak bych tu nebyl. To je pech. Táta vždycky říkával, že kdo chce v tomhle světě přežít, potřebuje přátele. Jo, jenže v tom mým světě je to v obráceně. To mě nepřekvapuje. Hele, teď vám nemůžu nic slíbit, alespoň dokud neuslyším, co máte. Takže budeme mluvit, nebo si jenom krátíte čas, než si pro vás přijdou? Myslíte, že jsem na útěku? Já to vím, Tommy, vždyť se na sebe podívejte. Evidentně jste vyčerpaný. Kolik dní jste už nespal a krk vás z věčného otáčení musí bolet jako prase. Vidím to tak, že po vás jde nějaký velký zvíře a nedá si pokoj, dokud neskončíte pohozený v řece. Obavíme, že když z těch dveří vylezete bez země, tak daleko nedojdete. Ale když tu chvíli posedíte a všechno mi vyklopíte, třeba si nakonec tu svoji buchtu k oltáři ještě dovedete. Tak nebo tak, vám další kafe nejspíš platím já. Bože můj, já ani nevím, jak se to celý takhle posralo. Člověk nikdy průser nevidí, dokud do něj nezahučí. Jenže to nás hold naučí až v život, co? To jo. Ve 30. letech jsem jezdil s taxíkem. Brával jsem hlavně noční šichty, protože víc vynášeli. A na konci jedné takové šichty jsem poznal Paulího a Sama. Pauli, tamhle je Tago. Budeme v cajku. Hni sebou. Tak pojď. Tam to bude. Kamkoliv. Rychle. Mám tě na mušce. Jestli nás chytěj, jsme mrtví, ale ty z toho živej nevídeš. Nechci žádný potíže. Teď ti zrovna začali, jeď. Odkud se ty svíně dozvěděli, že tam budem? Na tom nesejde. Teď se jim musíme ztratit. Kolik následuje aut? Zatím jedno, ale bude jich víc. Držte se, něco zkusím. Sakra, fix! Co to bylo za lidi? Ty se nemáš na co ptát.
Musíme se dostat za řeku. Vezmi to přes Giulianiho most. No, dobře. Co ta noha? Dobrý? Svicky to bolí. Až se vrátíme, vzbudím doktora. Já nevím, možná to bude dobrý. Stejně se to dozví. Hele, vidím, že posloucháš troška. To jako toužíš po smrti? Zakazuju ti to. Já vás vezu tam, kam jste si řekli. Tak, a to bylo. Tak jsme u řeky. A tam to bude, až budeme za mostem. Už mě ty věčný otázky unavujou. Zavolat posily. Je jich pořád víc a víc. Mimo naše území nás vyřídějí. Musíme zpátky k nám. Šichta ti ještě neskončila. To jako toužíš po smrti? Tak tohle jsem nečekal. Myslíš, že zpíval? Myslím, že bys měl sklapnout. Proberem to v baru. Tak fajn, už tam budem. Zastav tamhle před barem. U Salieriho? Jo, přesně tam.
Počkej tady. Na co? Chceš od Dona nějakou pozornost, nebo ne? Malý odškodný za tvoje služby a škody na autě. Tím jsme srovnaný. Určitě to bude dost. Jo. Don Salieri vzkazuje, že je ti moc vděčný, když budeš cokoliv potřebovat. Třeba peníze, nebo slušnou práci. Stačí se zeptat. Don na přátele nezapomíná. Jo, jasně, díky. A ještě něco. Je to jenom mezi náma. Když se někdo bude ptát, vyhrál jsi v pokru. A ty škrabance na autě. Jen seš snažil vyhnout nějaký stařence, jasný? Samozřejmě. Tak se měj. Když jsem tu hubalku odevřel, málem mě trefil šlak. Na opravu káry to bylo dost. Vlastně skoro by za to byla nová. Přemýšlel jsem, co sám říkal o té práci. Ale neměl jsem zájem. Prachy byly slušný, to je pravda, ale s kriminálníkama jsem nechtěl mít nic společného. Lepší být chudej a živej, než bohatý a mrtvej. Takže tehdy jsem prostě neměl zájem.